Měly by centrální banky bojovat s klimatickými změnami? O tom se v současnosti vedou debaty nejen napříč Evropskou unií. Je vůbec přípustné, aby změny klimatu měly vliv na hlavní cíle centrálních bank? Co na to Česká národní banka? Téma pro Marka Moru, jejího viceguvernéra. Marku, dobrý den, vítejte. Dobrý den. Marku, zelené finance jsou součástí širšího konceptu udržitelných financí. Můžete nám říct, co to vlastně jsou udržitelné finance a čeho se týkají? Udržitelné finance se týkají 3 základních oblastí. Mluvíme někdy i o takzvaných ESG financích a ta písmena ESG jsou první písmena těch 3 největších okruhů. Ten první je oblast životního prostředí, environmentální, kam patří právě ochrana životního prostředí, boj s klimatickou změnou, boj proti znečištění přírody a podobně. Ta druhá oblast je S, sociální, kam se započítávají pracovní podmínky zaměstnanců, lidský kapitál a tak dále. A třetí oblastí je oblast správného řízení, anglicky governance, kam například patří odměňování managementu, účetnictví, transparentní účetnictví, etika nebo dneska tak moderní genderová rovnováha. Takže tyto 3 oblasti jsou sledovány jak na úrovni firemní, ale tak někdy i na úrovni států a k těmto cílům, dosahování těchto 3 cílů, které se souhrnně nazývají teda udržitelností, se dneska hlásí výrobci, poskytovatelé služeb, investoři, poskytovatelé finančních služeb, banky a podobně, takže je to trend, který vlastně dneska zahrnuje veškerou ekonomiku. Vývoj v této oblasti se dá dokumentovat docela dobře na některých číslech. Například je vidět, že velmi dynamicky roste objem dluhopisů, které jsou emitovány jako takzvané zelené dluhopisy, to znamená dluhopisy, které mají přispívat zejména k tomu prvnímu cíli environmentálnímu. Vidíme, že ty objemy v loňském a předloňském roce dosahovaly někde přes 200 miliard dolarů a v souhrnu za posledních, dejme tomu 5-6 let, je ten objem emitovaných dluhopisů, těch zelených dluhopisů více než 1 bilion dolarů. Zároveň třeba vidíme i aktiva, která jsou pod správou a které právě se hlásí k těmto udržitelným cílům, že také poměrně dynamicky rostou. Ten objem v roce 2019 byl asi více než 850 miliard dolarů. Nicméně zde je dobré si připomenout, že to jsou pořád jaksi nízké jednotky procent z celkového objemu spravovaných aktiv. A pokud bychom se třeba podívali na počet fondů, které mají ten mandát udržitelnosti, tak ten také roste poměrně dynamicky. Takže je to oblast, která, jak jsem říkal na začátku, vlastně zahrnuje veškerou ekonomiku i finanční sektor a je to oblast poměrně dynamická. A proč v posledních letech dochází k takovému vývoji? To je samozřejmě velice zajímavá otázka. Zdá se, že soukromé subjekty, spotřebitelé, firmy, zaměstnanci chtějí, aby soukromé společnosti k těmto cílům přispívaly, aby je dosahovaly. Jakoby přestává platit takový výrok známého amerického ekonoma, nositele Nobelovy ceny Miltona Friedmana, který před lety řekl, že největším a vlastně jediným cílem firmy je dosahování zisku, společenským cílem je dosahování zisku. Dneska se zdá, že firmy dosahují právě jiných cílů, to jsou tyto cíle. A lze se na to dívat jednak pohledem jakéhosi aktivistického přístupu, ale lze se na to dívat i pohledem optimálního řízení rizik, kde, jak jsem říkal, firmy, spotřebitelé, investoři si myslí, že právě dosahování těchto cílů vlastně dlouhodobě budou také dosahovat zisk. Významným způsobem k dynamice udržitelnosti přispěla i celá ta vlna boje s klimatickou změnou, která se odehrává v posledních letech, zejména po pařížské konferenci k ochraně klimatu v roce 2015, která zejména zdůraznila tu environmentální, tu zelenou část udržitelnosti. Marku, a jak významný je tento trend? Já myslím, že ten trend je velice významný. Já si myslím, že to je faktor, který
možná rozhodujícím způsobem ovlivňuje vývoj finančního sektoru, ale podle mě vlastně se tím mění i celá liberálně tržní ekonomika, nebo chcete-li kapitalismus, tak jak jsme ho znali za těch posledních, 150-200 let, kdy už, jak říkám, se nemaximalizuje jenom ten zisk, ale právě firmy se snaží dosahovat i tyto cíle udržitelnosti, někdy se tomu říká cíle společenské odpovědnosti a podobně. A vy jste řekl, že tento trend znamená možná největší změnu ve fungování finančního systému. Skýtá i nějaká rizika? Já si myslím, že tento vývoj v sobě má několik zádrhelů. Zmínil bych asi 3. Ta první oblast, na kterou lze pohlížet trošku kriticky, je oblast takzvaného greenwashingu. Tím, že je to nový trend a právě je po něm poměrně velká společenská poptávka, tak se některé firmy vlastně snaží tvářit tak, že přispívají k dosažení těchto cílů udržitelnosti, ale ve skutečnosti de facto k žádným velkým změnám u nich nedochází, takže jaksi se snaží tvářit zeleně a ve skutečnosti moc zelené nejsou. Je to takový marketing a tomu se někdy říká greenwashing. Ta druhá poměrně kritická oblast je to, že já si myslím, že v celé té sféře udržitelnosti dochází poměrně velké míře pokrytectví. Tu pokrytectví bych viděl na jedné straně třeba v tom, že dneska ty největší firmy nebo největší podporovatele těchto konceptů udržitelnosti jsou firmy, které třeba vydělali velké jmění na těžbě, výrobě a zpracování fosilních paliv. Ty jsou dneska jaksi největšími zastánci tohoto konceptu udržitelnosti. A ten druhý prvek pokrytectví bych viděl třeba v tom, že zelená mobilita, takzvaná elektromobilita, která potřebuje k tomu, aby elektromobily fungovaly, baterie, a ty baterie se vyrábí například nebo mimo jiné z kobaltu, a ten kobalt se těží, tak jak vidíme na těchto fotografiích, za velmi drsných podmínek. Z více než 50%, asi skoro 2/3 kobaltu se těží v Demokratické republice Kongo za velice drsných podmínek, kde, jak vidíme, dochází k tomu, že tam jsou používány k těžbě kobaltu děti. A to si myslím, že je aspekt, který vůbec jaksi v souvislosti s elektromobilitou není diskutován. Tam se mluví jenom o tom, že přispívá k tomu zelenému, ale právě třeba ta oblast sociální nebo ta oblast dobré správy, governance, si myslím, že je něco, o čem se nediskutuje a je podle mě velice diskutabilní. Takže tam bych viděl druhý rozměr toho pokrytectví. A třetí takovou oblastí, která podle mě stojí za diskusi, když se bavíme o udržitelných financích, je to, zda tyto finance vlastně mají nějaký vyšší výnos nebo nemají. V minulosti to bylo tak, že ekonomové si mysleli, že výnosnost udržitelných financí je nižší, proto je potřeba tam zdůrazňovat ty dlouhodobé aspekty. Myslím, že krátkodobá výnosnost byla nižší a proto ten cíl na tu dlouhodobost. Naopak v poslední době se ukazují, nebo jsou ekonomové, kteří tvrdí, že ta ESG aktiva, ta udržitelná aktiva naopak mají větší výnos. Já jsem tu problematiku poměrně dlouho studoval a asi nejlepší, co k tomu podle mě je studie Mezinárodního měnového fondu, která ukazuje tady na tom grafu vpravo, že vlastně žádná souvislost mezi mírou udržitelnosti a výnosem těch aktiv vlastně není. Je tam taková změť těch bodů poměrně nepřehledná a žádná souvislost jasná mezi výnosností a tou udržitelností není. Možná ještě okomentuju ve stručnosti ten graf nalevo. Tam je vidět, že pokud používáte různé metriky k měření té udržitelnosti, tak vlastně můžete dojít i k různým závěrům. Ty body by vlastně měly ležet na přímce. Na jednom grafu je, jak to měří, jeden přístup k měření udržitelnosti, na druhé ose je druhý přístup k měření udržitelnosti a vidíme, že žádná přímá souvislost tam mezi tím není, což mimo jiné nahrává i tomu greenwashingu, že se můžete označit jako zelený, ale možná až tak zelený nejste. Marku, děkuji. Pojďme se teď přesunout do oblasti centrálního bankovnictví. Řekněte mi, jak hodnotíte vy tento vývoj z vaší pozice centrálního bankéře? My jsme se až doposud bavili vlastně o vývoji v soukromém sektoru, o vývoji, kde existuje nějaká nabídka a poptávka po těch udržitelných aktivech,
bavili jsme se o tom, že celý tento proces je vlastně probíhá jakousi seberegulací na bázi dobrovolnosti a podobně. A to je samozřejmě něco, co musíme brát jako fakt. Jsou ale věci, kde jako centrální bankéř mám zásadní kritické výhrady a ty věci, nebo ty oblasti jsou v zásadě dvě. Ta první oblast je oblast finanční regulace. Tam si myslím, že je velký problém, když začneme používat finanční regulaci pro dosahování cílů klimatické změny. Samozřejmě je jasné, že finanční regulace má za cíl dosahování finanční stability a při dosahování finanční stability je nutno brát v potaz i rizika, která plynou z klimatické změny. To je samozřejmé. Ale ve chvíli, kdybychom například nějakým způsobem začali zvýhodňovat projekty, které přispívají k boji s klimatickou změnou tím, že snížíme kapitál nebo kapitálové požadavky bankám, které tyto cíle financují, anebo naopak, že ty banky znevýhodníme, že jim zvýšíme kapitál nebo jim dokonce zakážeme podporovat činnost, která není udržitelná nebo která je, chcete-li, špinavá nebo hnědá, tak si myslím, že můžeme možná způsobit víc problémů, než jich vyřešíme. Co je a není zelené, stanoví takzvaná taxonomie, která by měla být brzy pro Evropskou unii schválena. Pomůže to zpřehlednit tu situaci? Tak to je samozřejmě základním cílem té taxonomie, aby se určilo to, co přispívá k té udržitelnosti nebo k dosahování boje s klimatickou změnou a naopak, co k ní nepřispívá nebo co jí škodí. Nicméně je otázka, do jaké míry se to podaří. Jednak si myslím, že ta taxonomie může být částečně ovlivněna i politickými motivy. Jednak svět je velice dynamický, mění se a je právě třeba otázka, jestli něco takového jako jaderná energetika nebo spalovací motory, které mohou být dnes velmi účinné a mohou mít velmi nízké emise CO2 a podobně, tak jestli tam budou patřit nebo nebudou. Takže hlavní problém je ten, že vlastně my nebudeme vědět, jestli to, co bude udržitelné, podle mě, jestli ty cíle skutečně nakonec naplní či nenaplní. A platí to, že je-li projekt zelený, je i méně rizikový? No to je právě ta věc, která souvisí s tím, co jsem řekl před chvílí. Pokud by došlo k tomu, že skutečně se budou ty obezřetnostní požadavky, zejména v bankách, regulovat podle toho, jestli je projekt zelený či není zelený, tak může dojít k tomu, že jednak přehlédneme jiná rizika než tu udržitelnost. Jednak může dojít k tomu, že ta udržitelnost sama o sobě nemusí být zcela optimálně vyhodnocena z těch důvodů, které jsem zmínil, a my vlastně ten trh můžeme, místo abychom vyřešili nějaký problém, tak ho můžeme způsobit nebo ho můžeme ještě výrazněji pokřivit. Nezapomínejme na to, že například poslední velká finanční krize, která vznikla ve Spojených státech, souvisela také mimo jiné s bublinou na trhu nemovitostí a ta bublina byla spolu způsobena také tím, že vláda Spojených států amerických podporovala takzvanou dostupnost vlastnického bydlení. Takže vlastně i ona trošku přispěla k tomu, že se ta bublina vytvořila a vlastně způsobila částečně i tu finanční krizi. Byla tam i celá řada jiných faktorů, ale tohle se prostě může stát. Takže se domnívám, že nějaké přednostní zacházení s těmi klimatickými riziky může vést vlastně k tomu, že se budou přehlížet rizika jiná, která sama o sobě pak třeba mohou vést k finanční nestabilitě. Takže podle mě skutečně používání finanční regulace k dosahování cílů finanční stability je velice riskantní a podle mého soudu v této oblasti platí dvojnásob, že cesta do pekel je dlážděna dobrými úmysly. Marku, ještě mi řekněte, jaká je ta druhá oblast, která je důležitá pro centrální banky? To jsou ty přímé nákupy takzvaných zelených aktiv centrálními bankami. Ano, to je druhá oblast, kterou já bych měl velmi kriticky, taková ta přímá angažovanost centrálních bank v tom, že přispívají k dosahování cílů udržitelnosti nebo k boji s klimatickou změnou. Pro mě je to svým způsobem taková dost nepochopitelná věc, protože podle mého soudu moderní centrální banky byly zřízeny
proto, aby dosahovali cílů cenové stability. Cenová stabilita je vnímána jako něco, co přispívá k dlouhodobé udržitelnosti hospodářského vývoje a zároveň poznatky historické, empirické nás dovedly k tomu, že nejlépe se cílů cenové stability dosahuje v instituci, která je apolitická, která je nezávislá a kterou je právě centrální banka. Ale centrální banky mají ohromnou moc. Oni emitují, produkují peníze. Peníze, jak víme, jsou krví ekonomiky, mají ohromnou sílu, ohromný vliv a ve chvíli, kdyby centrální banky začaly tuto moc, tuto svou sílu používat k jiným než těm stabilizačním cílům, tak si myslím, že se dostávají na velice tenký led. Politický cíl snižování emisí skleníkových plynů je tedy něco, co některé centrální banky dělají dobrovolně a nikoli na základě zákonného mandátu. Ano, je to v podstatě něco, k čemu se řada centrálních bank hlásí jaksi sama o sobě, z důvodu, že ty cíle považuje za důležité nebo dokonce, abych tak řekl, vznešené, ale já bych tam viděl několik velkých rizik. Jedním rizikem je například to, že celá ta oblast boje s klimatickou změnou se časem může stát oblastí velmi kontroverzní. Ve chvíli, až to na nás začne více dopadat, bude to mít vliv na vývoj cen, na vývoj cen energií a podobně. A ve chvíli, kdy ta klimatická změna a ten boj z ní by se stal předmětem politického boje, tak samozřejmě se může stát předmětem politického boje i případná angažovanost centrální banky v této oblasti. Na druhou stranu se také může stát, že pokud centrální banky budou nakupovat nějaká takzvaná zelená aktiva, to je to, o čem se třeba mluví v Evropské centrální bance, tak samozřejmě po čase třeba můžou přijít politici nebo i občané a říct, že centrální banka by tato zelená aktiva jaksi mohla odmazat ze své bilance, vlastně odpustit těm dlužníkům, od kterých si koupila centrální banka ty finanční instrumenty, ten dluh a tím přispět k boji s klimatickou změnou. Možná to zní trošku absurdně, ale podívejme se na dnešní vývoj kolem Evropské centrální banky, která ve velké míře nakupuje zejména státní dluhopisy, ale i korporátní dluhopisy a už jsme slyšeli z úst italských a nově teďka i španělských politiků v tom smyslu, aby Evropská centrální banka přispěla k oddlužení Itálie, Španělska právě tím, že ten italský či španělský dluh odepíše. To samé se v budoucnu by mohlo stát i s tím environmentálním dluhem, chcete-li to tak nazvat. To znamená, že tam bych viděl také velké riziko. A třetí oblastí, která podle mě může být velmi problematická, je ta, že politici časem vlastně můžou začít volat potom, aby centrální banky začaly přispívat k plnění i nějakých dalších cílů. A tam si myslím, že bychom měli být jako centrální bankéři velmi obezřetní. A tohle by mohlo ohrozit tu politickou nezávislost centrálních bank? Já si myslím, že by mohlo, protože vlastně my zpochybňujeme takovým chováním svoji legitimitu, my zpochybňujeme to, k čemu jsme byli vytvořeni jako centrální banky, jak jsem řekl, ten původní cíl té velké nezávislosti byl ten, abychom bojovali pouze za cenovou stabilitu, abychom měli pouze tu stabilizační roli a ve chvíli, kdybychom vstupovali do takovýchto procesů, jako že budeme alokovat prostředky ve prospěch nějakého sektoru, například pro boj s klimatickou změnou, tak si myslím, že tu původní legitimitu tím nabouráváme. Podle mě je také dobré si uvědomit, že ty centrální banky, které tak činí, někdy to říkají z toho důvodu, že klimatická změna má velký vliv na naše fungování, na měnovou politiku, na finanční stabilitu a podobně. To je bezesporu pravda, je to velké riziko, ale takových rizik my máme mnoho, která ovlivní cenu finančních aktiv nebo i nefinančních aktiv. Je to demografický vývoj, který bezesporu má vliv jak na měnovou politiku, tak na finanční stabilitu. Je to celý vývoj v oblasti informačních a komunikačních technologií, umělé inteligence, globalizace sama o sobě, velký nástup nebo velký vliv Číny. Tyto všechny faktory také přispívají k tomu, že se mění ceny v ekonomice, mění se ceny aktiv a podobně. A ti,
kteří firmy a spotřebitelé financují, si na tenhle vývoj musí dát pozor, musí to zahrnovat do svých kalkulací, takže to riziko tady existuje. Ale centrální banky se nesnaží řešit problém demografie, nebo se nesnaží nějakým způsobem bojovat či ovlivňovat globalizaci. Tak proč by tomu mělo být jinak v oblasti klimatické změny? Proč bychom měli bojovat s klimatickou změnou? My to máme brát jako jedno z rizik, ale nemáme se snažit toto riziko nějakým způsobem řešit nebo s klimatickou změnou bojovat. Marku, závěrem, jak byste to celé shrnul? Já si myslím, že centrální banky by neměly vyvolávat u veřejnosti, ekonomů, u nikoho dojem, že jsou všemocné, že jsou schopny řešit všechny problémy lidstva, jakkoliv ty problémy jsou důležité či vznešené. Centrální banka má jasně stanovený cíl, který jsem zmínil, a ostatní věci by měla přenechat demokraticky zvoleným vládám. Centrální banky by měly proto dobře vysvětlovat, k čemu jsou zřízeny a k čemu zřízeny nejsou. Klimatická změna podle mě do oblasti sféry centrální bank v žádném případě nepatří. Je to jedno z rizik, které bychom měli sledovat, ale jak jsem říkal, neměli bychom se snažit tento vývoj jako centrální banka ovlivňovat. A podle mého soudu vlastně ten boj s klimatickou změnou ovlivňuje legitimitu centrální banky, ovlivňuje svým způsobem i její nezávislost a tím pádem i schopnost dosahovat toho jejího nejhlavnějšího cíle, to je cíl cenové stability. A podle mého soudu, kdo toto nepochopil, tak nepochopil, co je centrální banka. Říká Marek Mora. Marku, děkuji vám za rozhovor. Děkuji za pozvání, rádo se stalo. A našim divákům a posluchačům děkuji za pozornost a sledujte nás na sociálních sítích.